V tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn startérce. Startujte sedmý dostih cenu společnosti Vladimír Marek SRO, handicap páté kategorie na 2000 metrů pro tříleté a starší koně. Favoritkou dostihu klis na číslo 8 Rabbit Roller s kurzem 4,51 na vítězství. Během zavádění koní do boxu poprosím publikum v blízkosti startu, aby se stišilo. Děkuji. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl sedmý dostih dnešního programu cena společnosti Vladimír Marek handicap páté kategorie na 2 kilometry odstartován. Drama na startu, ale dobře to dopadlo. Jezdci hledají pozice před prvním obloukem, do čela dostihu jdou Temigin a Bondance. První oblouk před protilehlou rovinou. Temigin a Bondance v čele na třetí pozici, favoritka Rabbit Ruler na čtvrté, pak vybíhá na protilehlou rovinu Ligeron. Na páté příčce je tam Berenika společně se Stuhnou, 1600 metrů do cíle, dále na sedmé pozici Symfonia, 8. Fram. Na deváté příčce je tam Kapitán Treville, koně na protilehlé rovině za Kapitán Trevillem, pak v zadní části pole trojce Rumpel, Cimper, Camper, Marilyn Dancer a Rola Liza.
Koně v polovině protilehlé roviny, stále v čele dostihu Abon Dance se Simonou Mokrošovou, na druhé pozici Temigin s Jaromírem Šafářem, 12. stovka do cíle, na třetí příčce za nimi potom favoritka dostihu podle sázek Rabbit Ruler ze stáje Rabbit Rový Štěpánov, Slucký Fialovou sedle. Vedoucí trojice trochu odskočená, zhruba o 3-4 délky před čtvrtým Ligeronem, na páté pozici za ním pak Berenika, na šesté je tam Symfonia, sedmá Stuhna, to je střed pole, za nimi pak na osmou pozici posunutá Rola Liza, za ní je tam kapitán Treville a Rumpelcimpercamper pole, uzavíráme Rally Dancer. Aktéři už v oblouku před cílovou rovinou, posledních zhruba 800 metrů do koncovky, do finiše dnešního předposledního dostihu, a odstartuje v čele dostihu Abon Dance před Temiginem a Rabbit Ruler. Čtvrtý Ligeron, pátá Berenika, koně točí do finiše, posledních 600 metrů do cíle ceny společnosti Vladimír Marek SR opětkového handicapu na 2 km. Na špici dostihu je to stále Abon Dance a Temigin, vnějškem pak Rabbit Ruler, vnitřní stopou zrychluje Berenika, pod ní je tam pak Ligeron, posledních 300 metrů do cíle Berenika, svítivě zelený dres stáje Tanaberg na Šumavě, je teď opticky v čele před Abon Dance Temiginem, zvnějšku to zkoušejí Rabbit Ruler a Stuhna, ale posledních 100 metrů do cíle a Berenika je na vedoucí pozici, sedle se svou trenérkou, žokejkou Martinou Havelkovou, je to tak, Berenika zvítězí na druhém místě, nakonec Stuhna, třetí Ligeron, čtvrtý Temigin a pátá buď Abon Dance nebo Rabbit Ruler. To je doběh dnešního 7. dostihu ceny společnosti Vladimír Marek, zatím neoficiálně v tomto dostihu vyhrála klisna číslo 3 Berenika s žokejkou Martinou Havelkovou.